Vrať to tam, kde to bylo, Ostenku. Před hlavu. Takhle. Kaj. Zase je to zmatek. Proč běží za ním, Adame? Adame, chceš utočit, proč běží za tím Márošem takhle v prostředku? Vůbec nechápu, a ty možná, věď? Až ke mně. Dobře. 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 Thank you.
ty ze zora, bo ty go masz. Chodź tam, jeden. Na nohy, na nohy, na nohy. Jo! Je spíš horší.